Slezan z Českého Těšína a předvede nám tance z Jablunkovska. Nejdříve uvidíte starodávný tanec za stodolami. Po něm bude následovat solový tanec Mazur, ten v roce 1971 choreograficky upravil František Bonuš z Prahy pro Boleslava Slováčka a jeho manželku Blaženu. Oba tento tanec uchovávali a tančili celá léta. Později jej tančil Slávek Slováček se svojí dcerou Jitkou. A teď tanec uvidíte v podání jeho dcery Jitky a jejího manžela Svati, tedy v podání manželů Čechových. Závěr programu Slezan bude patřit opět všem tanečníkům, kteří tančí tance na písně Podle mého okýnečka, nechcím če, snač.